Hej ho lidi, vítám vás v mém dalším gameplay na hru Outlast 2, kterou teď točí skoro každý, tak jsem si říkal, že bych mohl natočit můj první gameplay s webkamerou, až na tu drobnost, že asi se moc bát nebudu, jelikož už jsem to demo dohrál. No a aspoň uvidíte člověka, který dohraje strašidelnou hru, jestli je i na druhý pokus strašidelná, anebo je strašidelná jenom na první zahrání. Tak, nacházíme se teda v menu. Jak vidíte, tak jsou to jenom tři možnosti, takové obyčejné je to, obyčejnější, nebo spíš takové běžné. Máme tu hrát demo, nastavení a vypnout. Co máme v nastavení? Tak samozřejmě máme tu nějaké základní nastavení. Toggle crouch, no to bude dobré, abych to nemusel držet. Na sklonění gamepad, na gamepadu hrát nebudu, takže nepotřebuji vibrace ani. Grafiku jsem nastavil na maximum, jsem zvědavý, jak mi to pojede, protože GTX 950, řekněme si to na rovinu, neutáhne nejnovější hry na maximum, ale tuhle hru si myslím, že na 30 fps by to mohlo na maximální, na Full HD rozjet. No a nastavení klasika. Tak, rozhodl jsem se pro gameplay na tuto hru, protože hororovku jsem ještě jakoby přímo nějakou takovou survival hororovku netočil, kromě Dead Spaceu, ale to je taková spíš akční hororovka. Tohle je spíš taková schovávačka, no a uvidíme tedy, jak to bude. Takže pustíme se tedy do toho, ze začátku je intro, takže do toho nebudu mluvit a zmizím. Serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay, we're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest. Oh! The fuck! Did you see that? We lost the engine! Fuck! Fuck! Oh, Jesus Christ! Oh, no, Julia, I've got you! Tak, jde to v pohodě na 30, což je dobrý. Určitě jste si všimli, že jsem zhybnutý, ale to musím být, abych na mikrofon dosáhl takzvaně a samozřejmě tenhle mikrofon z toho... Ty zvuky do mikrofonu jenom z velmi nízké blížky musí být, abych vůbec šel slyšet. Tak, hrajeme za nějakého kameramana, nějaké ženy. A kameraman nosí podobné brýle, jako mám já, až na to, že já je mám modré a on je měl černé. Ještě taková vsuvka, určitě si říkáte, kde je Mafia 3? Vždyť jsem v nějaké informace říkal, že hned jak vyjde, tak ji natočím a vydám. No, Mafia není, protože jsem ji ještě nenatočil. Je 7. dneska a ještě natočím Mafiu hned tady po Outlastu, ale říkal jsem si, že prvně natočím Outlast a pak bude Mafia. Mám ji tady připravenou, tady vidíte Mafiu, to není Mafia, to je jednička krabicová. Tak jo, tady je dvojka teda, když už to tu mám. No a dneska mi přišla Mafie 3. Takový tlustší obal oproti dvojce třeba. Jak vidíte, takový poloviční, jelikož ve trojce je i mapa. A to je asi tak všechno. A ještě 6 DVDček tam je tak, aby se vlezly, tak je to
trochu ten obal tlustší. No, ten obal jsem tu ukazoval, jelikož let's play na Mafii nebudu točit s webkamerou, takže byste to nemohli vidět. I teď jste to viděli docela málo, ale tak jenom informuju, že Mafia bude, ale až po Outlastu budu natáčet a vyjde to možná ve stejný den. I Mafia, i Outlast, nebo obden, uvidím. Uvidím, jak to teda natočím a dám na YouTube. Tak a hrajeme. Teda hrajeme za kameramana, jsme na nějakém statku, jak tady vidím. Jelikož už jsem to hral, tak ty lekací scény, sakra, jak se mi točí sluchátka, jak vidíte, mám nové sluchátka, místo černých mám modré, jelikož, ale mám stejnou značku i stejný typ, jenom modré, protože ty černé se mi oloupaly, ty sluchátka, a používám je teď na notebooku, jak jsem na koleji na výšce. Tak, jelikož už jsem to hrál, tak vím, jaké jsou tu ty lekací scény, a tu žádné nejsou, mám pocit. I'm lost. Jsem ztracen. Toto demo jde přeložit, zkoušel jsem to, jak jsem to na notebooku hrál, jak jsem zrovna nebyl doma. Zkoušel jsem přeložit menu, no ale překládání, abych pravdu řekl, mě moc nebaví a musel bych u toho strávit více času. Ale kdo chce přeložit Outlast, tak může v souborech. Jsou soubory na překlad titulků. Tak jsem v nějakém... Jsem v nějakém teda statku nebo v nějaké vesnici maličké, ve které... Kdo to je? Tam je jeden týpek. To je masochista. Sice mám rozsvíceno, ale je půlnoc, skoro 11 večer. Takže ta atmosféra na mě dýchá. Tyjo. Já mám pocit, že do toho domu šlo jít. Já jsem všechno prozkoumával, teď to neprozkoumám samozřejmě. Ale to je jedno. Jdeme tady. Tady na mě vybavne někdo z okna, to si pamatuju, nebo z toho dalšího okna až. To já si přesně pamatuju. Otevři se, tyjo. Také hry nerad hraju. Tyjo, ještě jak to vrže. V této hře sbíráme baterky, aby jsme mohli svítit pak kamerou. Jak vidíte. Ty to nepotřebuji, jelikož vidím dobře. Na ty maximální detaily ta hra vypadá docela pěkně, abych pravdu řekl. Textury jsou detailní docela. I když trochu mázle to je, protože mám zapnutý temporální a anti-anilizing. Ale zase nejsou tu žádné hrany. Tak, teď moc nevidím, takže si zapnu to světlo. Tak. Teď mám jít do té budovy. Tady na mě něco vybavne z okna, ale už si nepamatuju, jak to přesně, co tu vybavne, jestli vrána vyletí, nebo co přesně. Tak zkusíme. No, vrána vyletěla, ano. Tak, ale teď už mě nic nevyděsí, mám pocit, teď už to můžu normálně projít. Samozřejmě vrata se otvírají. Ale to není podstatné, teď já hledám baterku. Není tu. Škoda. Ctrl už jenom můžu zmáčknout, jelikož jsem to tak nastavil. Tak a teď mám pocit, že tu něco bude. Teď mi hapruje baterka, jelikož baterka došla, tak... Sice by kamera normálně vydržela déle, než je tu tady znázorněno, ale co? Tak. Někdo je za mnou určitě, ne, není. Levým altem se dá otáčet, ale tady vás můžu ujistit, že vás nic nevyděsí. O, máme tu seno, kupku sena. Tak, tady jsou mrtvoly. Mrtvoly dětí, anebo jenom karikatury, nějaké modelíny, nebo já co já vím. Tak, tady máme houpajícího koníka, no a tady bude ten scary moment, až půjdeme k té studni. Snad mě to nevyděsí, protože určitě nějaký zvukový efekt bude následovat. No jasně, chapadlo. No, chapadlo zmizelo, ale já si otevřu kameru, abych viděl. Teda otevřu, použiju. Neumím se vyjadřovat. Jsem češtinářsky negramotný. Jak mám sucho v očích.
to je špatné, že mám sucho v oči. Budu muset moc mrkat. Sakra, baterka mi dochází, tak zrychli svoje tempo. Nejděsivější moment je ale jinde. Já jsem se lekl u jednoho momentu a ten bude až později. Ten to zrovna nebyl, to vám můžu teda říct, jako tenhle to fakt nebyl. Tady máme baterku. Vem. Jo, tady vidíte duch Tulita. A ten duch, to je ten scary moment. Ale ne teď. Bude kolem vás lítat tady postupně. Vidíte, směje se ten šmejt. Občas, jak se otočíte, tak ho uvidíte. Takže se neotáčím. U jedných dveří se otočí. Tady máme skřínku. Zahrajeme. Krásná muzička nám hraje, ale nic se nestane, nic to nevyletí jako v Krampusovi, třeba v Krampusovi film. Krampus do pekla zpět, nebo jak se to jmenovalo? Táhni k čertu se to jmenovalo. Tak, a teď tu je ten duch. Až dorazím nakonec té místnosti a otočím se, tak to bude v háji. Mám úplně husí kůži. Ten zvuk je fakt hnusnej. Nabiju baterku, nemůžu. Tu se otočím a budu v háji. Prosím. To je všechno? Tak dobře. Tady mi nestojí už vlasy, tyjo. Úplně mi stojí vlasy, až se tady otočím. Šmejt jeden. Jumpscary. No, teď už mě nevidí nic, toho jsem se bál tady maximálně. Teď musíme jít tam do otevřených dveří. Nebo ne? A jo. Tak nabijeme. Tak a teď nás budou honit naštvaní vidláci. Farmáři nebo vidláci, říkejte si tomu, jak chcete, až otevřu ty dveře, tak to začne pravé peklo. Čili tu mě možná vyděsí ještě ten vidlák. Ne, vlastně ne, to ještě ne. Oběšenec. A nad ní chapadla. Chapadla nad oběšencem. Tuhle hru nebudu hrát. Plnou verzi nebudu hrát. Tak, připravím se. Oh, ty šmejdy. Padám pryč. Proč si nevemu třeba, já nevím, pistol? Nebo nějaký klacek, abych je zahnal, tyjo. Sakra, nějaká díra. Já nevím, kde mám jít. No, asi jsem na dobré cestě. Počkej, proč nemůžu běžet? Jsem asi vyděšen. Sakra. Na kraji města. Já nevím, kde mám jít. Tam hoří něco. Tak běž ty. Tam něco horí. Já nemůžu běhat. No, už nějak začíná běžet trošičku. Tu palí čarodějnice, ne?
Kdybych se měl nějak dostat přes budovu. Nebo odsud jsem přišel, ne? Jo, sakra. Jo, odsud jsem přišel. Teď se tu teda fakt nevyznám přes ty pláně tady. Já jsem exhaust. Jo, tady přeskočím. Přeskočím. Super. Tak a teď mě zkuste dostat. Tak přesně. Jo. Jsem na dobré cestě, už ale jsem v červených číslech, tak vypadá. Au, padám. Brýlky nasaď. Uřezala rozkrok. No. Tak aspoň víte, co teď nemáte hrát, pokud fakt jako hororovky, to není můj žánr, můj šálek čaje. Ale chtěl jsem to natočit, to jsem musel natočit. Protože žádný gameplay už jsem dlouho nenatočil z nějaké singleplayerovky, nějak úmyslně, a tak tohle snad byl nějaký dobrý nápad za dlouhou dobu. Takže to by bylo pro tento gameplay vše, snad jste si ho užili. No a příště už vás čeká teda Mafie, takže máte se na co těšit. Takže to by bylo vše a v příštím videu čau.